Jako, já se nebojím fotek, já raně seru. Krom toho jsem hezký, mladý a ještě blbý občas. Jako, no, tak to... No, už to a co mu být dohromady? To jsem já. Ucho? Ne mladá, ale blbá. Ty ucho? Oh, jaký mladý to vymazat? Nejsi to já, nemáš. Cože? To je mladý. Nejsi to už bude taky brzo, už jaký nejsem tak mladý, jak jsem býval. To byla kýmečka, já třeba jako jsem pořád mladý, já se to týdně přiznám. To je dobrá, boj. Já s tím nemám problém. Ty ještě točíš video. Ne, no tak zkouším něco, ty. Viděl jsi to? Ty vole, kdo to byl? Aha, pánská jízda vlastně. Marek se chytá za hlavu. Počkej, pánská jízda. Tam vyplazuje. Teď jsem tady byl. Já! Pánská jízda. Get it ready for the action. Dí. Neboj se. Bojím se, mám strach, mám strach. Vybore, něco dě nějakou akci, ty vole, já tě točím. Je to příjemný, jak ten aha, tak, tak. Hele, tu nemáš na nějaký pořádný tričko? Počkej, tohle to je, ty vole. Stop.
turn away from you. I see those looks you're sending me. Is this the way it's meant to be? It's something we should talk about. Just give me time to work it out. Some girls will, some girls won't. Some girls need a looking it up. Some girls don't. Lafuďáci se dělí o jeden talíř. Rade, já už vím, protože on tam seděl jak píča. Proč? Jo. Kde jsi to poznal? Tam se zajímají nějaký kámo, že se lidi znovu. Hlaj, kápa!
kam si? Já vím, no. Kluci jste jeli skvěle, ale. Jo, pozvej mi. Já se jen podívat, jak to vypadá s počasím tady v tomto týpí. Formu jak kráva došel na olympiádu a bylo to v prdeli. Teď nabíl třetí na To tam dom, ukaž se. Co to vlastně? A zvuk nějaký tam to by byl? Doprovod? Hrozně to prostě bude nepříjemný. Když děláte zeleniny, žeber nejsou tak hrozně jako ty játra. Ty, ale ty játra to je dlouhodobá záležitost, chápeš? U něj taky určitě. Na to musíš dlouhý doby, dlouhou dobu pracovat. Radíme co nového teda, Aleške, jak je to? Tak je to pořád stejné, jo? Pořád bolesti, teplota, jenom teplotu má v tom, jo?